Díky, že lidi vítejte u dalšího videa. My jmenujeme Marvex a dneska jsem tady společně s Morim. Čau, Mori. Ahoj. Mori, dneska tu máme takovou challenge. Jsi připravený? No, jako já jsi už připravený na tuhle challenge? No, dobře, no, slovo Mori ví, o co jde. Dneska si společně proti Morimu zahrneme 1v1 v headballu. A s tím, že ten, kdo prohraje, tak si musí plesknout 5 vajíček olo. Budeme hrát BL5, co znamená, že kdo hraje 3 zápasy je vítěz. Může to být 3-2, může být 3-1 nebo 3-0. Nemůže to být remíza, takže jeden z nás si definitivně rozbije vajíčko o hlavu. Pět. Pět vajíček o hlavu. Pět vajíček o hlavu, ano, pět vajíček o hlavu. Mori, jsi připravený? No jako nejsem, ale co můžu dělat, že? Ale my si tady můžeme editovat postavu a můžeme si jakkoliv upravit, tak aby vypadala různě zábavně. Kámo, já jsem, upravil kámo, normál, reálně půl hodiny jsem snad upravoval si postavu, aby byla jakože okej, okej, hele, já se jen tak nahodím, jen tak nějak, aha, exkluzivně, počkej, nějaký pěkný boty, aha, korunka, no jo, King, kámo, jak King. Aha, Jirka Král, no jistě, no jo. Stram tuhle tu korunku, equip, výborně, tady tyhle ty boty si dáme třeba, equip, yes, okej, okay, to je v pohodě. Ještě si dá, oh, tak tyhle si brýle, ne, počkej, ne, tyhle, oh, shit, okej. Okay. Ok, tyhle si brýle jsou postavu, tyhle brýle jsou podobnou topu. Postavu, tak to se polkaj. Ok, hele, moje postavička je ready. Myslím si, že je úplně v pohodě, že vypadá docela v pohodě. A můžeme jít proti sobě. Jdeme se hrát první zápas. Uvidíme, jestli to půjde, kámo. Let's go, my friend. Řekni mi, okay, co máme dělat. Necháme to všechno standardní. Máš tam request, přijmi mi request. Jdeme na Tomory, jdeme bojovat. Ha, jsem docela nervózní, jako co si budem, jo? Jako já jsem taky docela nervózní, kámo, nebudu kámo, ty vypadáš, že hůř než já. Kámo, já jsem poslední. Kámo, WTF, vypadá mega pěkně. Jdem na to, kámo, 90 sekund. Jo! Okej. Okej, Mori není žádný amatér, Mori není žádný. Nestoj pořád ty bráně, ty srabe! Dobře, tak já vidím. Tak jim přestaň takhle to. No, dobrý. Jo! No! Jo! No tak! Dobrý, dobrý. To bylo všechno plánovaný, kámo, to bylo všechno. Všechno plánovaný. No to! Jo! Yes! Yes, kámo. Jedna, kámo, jedna. Jo! Kámo, yes! Kámo, bylo yes. To o tom, kdo první skočí, co? No! Co to je? To jsou speciální ability, které můžeš taky používat, kámo. Já jsem tam vlepil největší balon, kámo. Pravo... Mlčím. Pravo máš ty ability, které můžeš využívat, potom si když tak jmenu můžeš zastavit jiný. Yes, pět jedna. Pohoda, pohoda. Ty už to nebudu držet. Yes! Kamo, ne, ale jo. Mě to fakt nejde tady ta hra. Cítíš ty vajíčka? Okay. Jo! Cítíš ty vajíčka, Mori? Počkej, já mám ověřenou taktiku, která to vždycky funguje. Ah, je tam! What the fuck to bylo? Hele, máš nějakou velkou bránu, Mori? Máš už nějakou velkou! Ty vole, já to nechápu. Jinak ty můžeš použít taky ty ability. Pravo v rohu to máš. Když si na to klikneš, okay. Použiješ tu abilitku. Co to jako je tady to? To je jako můj kamoš, který mi dělá brankáře, víš, to je můj felák. Tomu platím 1000 na hodinu a ten mi dělá golmana, víš? Jenom asi by bylo lepší říct, že Marvex tady to hrál přede mnou. Já jsem byl neviditelný, Mori. Neviditelný, okay. Jo? Kdyby tě to zajímalo. Absolutně nechápu, co se děje. Mori, nevzdávej to, Mori. Je to jenom 13-3. To bude v pohodě, Mori. Věřím, že to je taky rozeřívací zápas pro tebe a ten zbytek zvládneš. Já jsem se lekl, kámo. Kámo, jako reálně to nemá cenu, když ty to hraješ a pak tady přijdeš, ty vole. Jako je pravda, že mimochodem toho se bude je sponzorovaný headballem. Je pravda, že já jsem headball v minulosti jako párkrát už hrál. A je to jedna z her na mobilu, kde mám placený VIPčko, kde mám koupený. A Mori rage quit a vedu 1-0, Mori. Co si o tom myslíš, mi řekni. Kámo, reálně není to spravedlivý, vole, jo? Co se bude? Já to absolutně. Kývl si na tu challenge, máme to na videu, kývl si na to, už necouvej. Ne, ty jsi mi řekl, že prej. Ne, kámo, před videem prej. Hele, kýdnem si vajíčkovou hlavu a já, aha, tak jo, já nechci, ale vajíčko, máš smůlu, budem. No, tak bohužel tohle máš řekl, smůlu. Tohle mi řekl. Máš bohužel smůlu. Lidi, každopádně, k tyhle si hře, pokud je hrajete, tak tady bude speciální, pokud nehrajete, máte odkaz v popisku, tak bude speciální event, kdy můžete vyhrát iPhone 11, kdy můžete vyhrát Apple Watch Series 3. A všechny informace máte buď tady, anebo v popisku, takže si můžete podívat. Bude tam ještě více odměn, takže určitě doporučuji si přečíst to info a můžete zapojit do toho eventu. Mori, jdeme na revenge. Ok, Mori, chceš, abychom používali ty ability nebo ne? Mně to jako jedno, já stejně prohraju, protože já absolutně nestíhám, co se tady děje v té hře. Dobře, výborně. Pro mě je to samozřejmě pozitivum, že ty... No, já absolutně nestíhám, ale já fakt nestíhám. Kámo, to zvládneš, já ti věřím, jo? Musíš prostě... Nedávej si vlastňáky, tím bych začal, to je podle mě jako důležitý faktor týhle z té hry. Díky, že jsi mi poradil. No, to je jako nedal reálně... Nedal jsi zprávě druhý vlastňák, že ne?
Hele, je to úplně jednoduchý, jo, je to úplně jednoduchý, bum. To fakt nejde, ale... Jde to, body, všechno jde. Musíš včas vyskočit, to je důležitý, aby si včas vyskočil. Ne jak já momentálně, důležité, aby si včas vyskočil a vychytal ten balon, protože když já tě většinou posílám vrchem, že jo? Občas taky spodem. Jak ty to prostě děláš, jakože tam máš dvě tlačítka. Matej, mám jedno tlačítko. Aha, pěkně, no. Kámo, to... Tohle ten gol bych ani ne... Mori, snaž se, prosím. Kámo, já se fakt snažím. Nedáš si dalšího vlastňáka, jo? Hele, jako to se stává i v normální fotbal, že si dají lidi vlastňáka, a to se prostě občas stane. Ale ne, čtyři za to, za jeden zápas. Ty jsi za jenom tři, to je v pohodě. 4 gólů je mých, jo, to je v pohodě. Ale jako 4 góly je dobrý, 4 góly je dobrý, kámo. Absolutně nezvládám. Hele, to je, stačí, když najdeš ten princip, jak mě porazit, a je to jednoduchý, kámo. Jo, fakt. No. Já mám taky pocit, že... Bude je to úplně jednoduchá hra, kámo, jednoduchá na pokoj, máš tady dohromady 5 tlačítek, který mačkáš, doleva, doprava, kop a výskok, nic, jo, občas je spletu, kamo, neříkám nic, ale... Kámo, super, jo, já jsem to zapnul, kámo, asi po půl roce, když jsem to hrál jednou v životě, a ty tady tryhardíš už několik let, a pak mi řekne, jo, pojď to hrát, vole. Já to netryhardím tolik, kámo, podívej se, jak to špatně, kámo, ty, který jsi to nezapl několik let, jsi mi dal 7 gólů, to je jako extra. OK. More, druhá výhra pro mě. Už máš doufám nachystaný vajíčka, jo? Já si upravím postavičku, aby to bylo trošku více special, jo? Já tě porazím ještě z jinačí postavou, kámo. Z jinačí, hele, co ty? Ne, počkej, s klaunem, kámo, aby si z mě potom bál. Hele, tenhle. Oh, tak ten je dobrý. Select? OK, co mu k tomu dáme? Aha, ještě tam dám. Boty nějaký, taky tla, jo, takový tlapy, yes. K tomu dáme korunku, yes. Nějaký brejličky, nějaký, aha. Ne, počkej, ty se k němu nehodím, nějaký menší brýle to chce. Jo, to bude cool. Ocásek nějaký, aha. OK, jsem ready, jsi ready? Počkej. OK, pohodě, počkám, v klidu. Já jsem musel vzít roušku, víš? Jo, takhle, kámo, koukej, já mám normálně ruce před očima, nekoukám a se tě porazím, jo, schválně. Jo, porazíš, jako reálně porazíš mě, co chceš. Hele, já ti nechám vzít ten balon, první. Dobrý. Oh shit, OK, Morris ujel vedení. Not good. Počkej. Ty reálně děláš jenom to, že tady skáče. Yes! Ale já nevím, co mám jinýho dělat. Já tak doufal, že vyskočíš, kámo. Já reálně nevím, co mám dělat, kámo jinýho. Pane, já ti věřím, pojď. Mám zavřený oči. Mori. Jakože in-game, ne Irelo, jo? Chápeš? Hele, já ti zvětším balon, abys do něj trefil, jo? Abys na něj viděl pořád. Teď jsem to trošku pokazil, neříkám nic. OK. Nice. Já bych to nechal na remízu. Když tam dám ty balony, tak ty vidíš normálně, nebo jsi viděl, jak já poloprůhledný? Já je vidím normálně. Jo, OK, pohodě. Takže nice. Bombu, takže takhle ty na mě, už využívá abilitky, jo, pán jeden, ušatej. Se tam omylem kliknul. Jo, jasně, já ti to samozřejmě věřím. A je tam, oh yes. Kamo, tohle, co to asi bylo? Hele, mám golmana, a ty taky. Co to je? To byl tvůj golman. Já jsem to absolutně nepochopil. Kamo, reálně, ty jsi do mě teďkon kopl míč, ode mě... What? Co se stalo právě? Nevím. Ty jsi použil nějakou abilitu? Jo. Kámo, já klikám na abilitu a ty mi dáš gol, chápeš? Ne, nenechám se prohrát, nenechám tu prohru! Ale nechaj! No tak, come on! Ne! Ne! No tak! Ne! Já tě skopu! Ne! Yes! Halou, baráno! Yes, kámo! Ty kráso! Bál jsem se, kámo, to bylo hodně vyrovnaný, Ale tam je ten problém, že ty jsi neutočil celou dobu, já jsem celou dobu utočil, ty jsi neudělal ani prd. Já jsem jednou zautočil, láhodou. Hele, dáme ještě takový show match, kdy tam dáme nějaký mod, třeba fireball, nebo něco. A zmenšíme si brány, dáme to na stejnou dobu to dáme, a target wins dáme třeba 5. Takový lehčí show matchík, protože
ty už se psychicky určitě připravuješ na to, jak si budeš pleskat vajíčka o hlavu. Já se na to velice těším mimochodem. Mám ten problém, že my nemáme vajíčka doma, takže v klidu. Je takhle. OK, hele, pojď. To je za blbost. Už má tak malou bránu. To jsem nastavil takhle malou bránu. A ten jo, to byl gol. A ten míč lítá hrozně rychle, takže se musíš hodně rychle orientovat. Já to nechápu. To nemusíš chápat, prostě bouchej do balónu a doufej, že spadne do brány. Jako, oh, aha. What a save. Kamo. Je to tam, Mori, je to tam. To nebyl gol? Nice. Já jsem ho viděl vzadu sice v bráně, ale tak... Já jsem ho neviděl vzadu v bráně. Jo. Jako... Halo? Kamo, je. Ale come on! No ty jsi tam náš golman, jak to mám si udělat? Kamo, ale já tam prostě nedám. Pojď, vole. Dřevno. No. Dobrý. Já na to on za mne vejde! Jo, dobrý. Kamo. Hele, dej ho tam, dej tam jednoho. Já tě ho nechám, je to show match, o nic nejde. Pohodě. Nevím, jaký to je míš. Počkej, on je normální teď? Jo. Okay. Very nice. Very nice. Krás, ok, to není dobrý. No, no jo. Tak! Dobrý. He's trying to mount an effect. Now he's going to take advantage of his invisibility. A goal in the dying seconds of the ball turned into a ball. Ne. Stávej. Dobrý. Pojď po bodě tam. Ne. No tak. Jo. Mori si naskočil. Nice. Dobrý. V pohodě, Mori. Je to naprosto v pořádku. Všechno je v pohodě. Takže Mori, jak se cítíš, že jsi prohrál? Můžeš mi to říct? No, jsem moc rád, že jsi mi řekl, že už to předtím hrál, že jsi v tom takhle dobrý. Kamo, neřekl bych o sobě, že jsem v tom dobrý, myslím si, že spousta lidí bude mnohem lepší. Jo, dobře, spousta lidí bude lepších, ale já to v životě nehrál, takže proti mě hrál jsem dobrý. Hrál si to, Mori. Jednou v životě jsem to hrál. Jednou v životě. OK, dáme někdy příště, dáme rematch a natrénuješ si to víc, OK? Jseš pro? Ne. Tak ne, mimochodem lidi, já mám tady vlastní tým, který se jmenuje Marvouškov, kam se můžete přidat, jsem tady teďkom, pár lidí se tady připojilo, nějakých random lidí, někdo tady napsal, že hacku v headballu mimochodem, jo, Xevran hack headball 2, prej tady hacku, ale můžete se připojit do tohle týmu, já tady pokikuju ty random lidi, já to mám public, abyste se tam mohli připojit i právě vy, můžete se mě přidat, jmenuji se tady Xevram, obráceně Marvex, tak jo, Mori, užij si trest a zatím se mějte, ahoj. Jo. Jednou mi někdo řekl, Honzo, nevsázej se, pokud víš, že tu sázku nevyhraješ. A já jsem byl takovej blbec, že prostě se vsázím a věřím si. A pak to dopadne takhle blbě. 5 potenciálních slepic. Sorry, já jsem to nechtěl říkat, teď to je blbej vtip, ale mám na sobě tričko The King. Ale Queen už nemám. Tady ty vejce momentálně máme v ledničce... Jakože fakt hodně dlouho. Jestli tam bude nějaký záprdek, já toho Marvexe přizabiju. Já to nechci dělat. Ach jo. To nemohu říct třeba vypij litr vodkyné vody. Pamatuju si do dneška, jak jsem poznal Marvexe, jako jo. Tehdy jsem si jako říkal, že to bude fajn klučina. Že bude s ním... Vážně sranda. No mi to nateklo do rozkro. To jsem ještě ale netušil. Bylo to nejde rozbít. Bylo to nejde že jakou trpělivost se ním budu muset snášet v některých případech. Jako je třeba tento případ. Udělám něco, za což mě muži budou obdivovat. Přímá trefa. Děkuji, že jste mě to spadlo všechno na zem. Moje vajíčka se válejí po zemi. Děkuji, že jste sledovali tohleto video. A dejte like. A dejte mi odběr. Já tady sedím v trenkách, ale jak bych vám ukázal, jak to tady vypadá. Víte, co já vám to ukážu? Chudák medvídek. F do komentářů pro medvídka a pro moje varlata. Víš, jak tady vypadá, vole? Look at that. Kamu, kudák židle. Ještě, že mám druhou.
Počkej, to je ta nová...